Ahoj, vidíte u dalšího videa, dneska je to další video opět z Open Railsu a dneska tady máme prské metro B. Jdeme na to, pojedeme. Tady, jak můžete vidět, ze Smíchovského nádraží na Nové Butovice, jo, tam je tak. Tak, jdem na to. Já jsem nenašel ještě na ohlášení, ale to je jedno, jdem na to. Jo, tohle. Tak, můžeme jet. Proč to zase nejede? OK, tak se nevidíte, co se mi moc nepovedlo, jdem na to znova. Takže tohle. Jo. Dobrý. Víte, je za zdržení taková maličkost, jo. Tak, dobrý, teď je to komfortní. Takže, zavřem dveře. Jo, a můžeme vyrazit. Ne, se to pár, jo, jede, dobrý. Mám zapom, já vám se s tou budu něco říkat, já jsem zapomněl. Mám říct, že mám i pražské metro B. Je to, jak jsem natáčel poupata. Musíte hlídat rychlost. Jo. A musím říct, já mám tady tuhle tu M1. No a dneska zrovna tady jedeme v M1, jo. A teďka vám musím říct, ty jinonice tam jsou nádherný. Promiňte, že ta kamera je trošku křivě, jo, ale máme takovýhle, no, takovýhle pohled, takovýhle, takovýhle, jak, jo, tak, jo, tohle se teda prostě jedem. Vy to vlastně ani skoro tu kabinu vidět nemůžete. Ale projďte. Tak to se nedalo nic dělat. Určitě bude stanice. Jo. Tak asi za tady tím moc tím už bude to stanice Rom. Jo. A tady už budu trošku brzdit, ale asi jo, asi, tam už budu, no ano, už tam je radlice, proč to zase nebrzdí, no, skoro to nebrzdilo, ale dobrý, se nedá nic dělat, tak přijíždíme do stanice Radlická, já tomu říkám Radlice, ale říkejte si tomu, jak budete chtít, ale já to tak říkám. No, omlouvám, že to přejíždím, jo. Vám fakt omlouvám. Já se ještě to učím, jo, takže fakt promiňte. Já to ještě tak zdaleka moc neumím. Otevřeme dveře, ale aspoň dveře otevřít umím. A teďka se mrkneme dovnitř vozu. Takže ve voze to vypadá takhle. Jo, otevřeme dveře. Jo, mohli slyšet a může vyrazit. Příští stanice bude Jinonice. Jo, já už natáčím 4 minuty, no. Zkusím to trošku zrychlit. Jo, tady můžete vidět moji soupravu. Souprava M1. A nebo já to možná ukončím na těch Jinonicích, no, protože on ten tablet jo moc nevydrží, ale uvidíme. Jestli to bude 7 minut nebo 6, tak už to prostě budu muset ukončit, no. Tak jo. Tady zase můžete vidět soupravu.
A to ale to troubení se tomu chlapovi, kdo to dělal, moc nepovedl. Slouchejte. Jo. Ale už jsou jinonice, jak to vidět tady. Jo, taková malá tyčka, nebo... Vypadá to jako notička. No, už tam na chvíli budeme, ještě jedna stanice, no. Já si myslím, že to vydrží, no. A nebo, já radši to ukončím tady. Se nebudete zlobit. Já to třeba, já to natočím tak, že udělám dvě půlky, jo. Nebo to můžu udělat až na konečnou, na zličiny, jo, ale... Prostě, já to dneska to ukončím tady a dneska zase začnu natáčet do zase dvě stanice, já nevím, čeho to je. No, vidíte, já to prostě neumím. Další stanice 2-2 a takhle ty půlky budou, jo. Tak pokud se vám aspoň kousek tohle videa líbilo, můžete se těšit na další video, tak uvidíme se u dalšího videa. Čau, čau, čau.